Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z OMSI 2. Máme tady dneska SOR BN12. Je to třídveřová verze, není to teda ten CN12, což je dvoudveřový. My tady máme BN12, máme ho tady v repaintu dopravního podniku hlavního města Prahy. A jsme dneska na mapě Pražský Citybus na lince 219 a pojedeme tady z Bavorské do Nových Butovic. Takže jdeme na to. Tohle je ta pražská verze toho autobusu, je to pražská modifikace, to znamená, máme tady třeba například funkční poptávku jednotlivých dveří, takže já když zmačknu, já možná musím mít takhle zaplý zapalování, nevím, jestli nám to tady bude přímo fungovat na těch tlačítkách, ale mělo by. Takže až, když já tady zmačknu poptávku, tak by se teďka měly otevřít tady dveře. Aha, ono to asi fakt bude fungovat jenom pro cestující. Vidím, že teď to nefunguje. OK. Ale třeba další novinka oproti tomu původnímu SORu BN12, kde se ovládaly všechny tři dveře zvlášť, tak tady zadní dveře jsou na jedno tlačítko. A má to výstrahu stejnou jak třeba karosy. Jinak máme automatickou převodovku tady, není tady žádná řadící páka, je tady někde, jo tady, Alizon převodovka, tady ovládací panel Alizon. Sedadla a vnitřek prostě taky upravený podle pražské verze. Myslím, že ty sedačky, já jsem myslel, že měly být i sklopní, ale asi jsem se spletl. Tady není pohled u předních, OK. Ne, asi ne. Myslel jsem, že jsou i sklopný, protože... Myslel jsem, že jo, ale nevadí. No nic, takže já si ještě nastavím jízdní řád a můžeme jít na jízdu. Tak, máme za půl minutky odjezd, takže si můžeme nastartovat. Tak. Zavřu tady přední dveře. Z nějakého důvodu mi tady na té mapě prostě nefunguje hlášení. Což fakt jako nevím proč. Snažil jsem se to zprovoznit, ale bohužel bez úspěchu. Tak, cestující na nás už netrpělivě čekají. Já pak zkusím schválně i tu poptávku. Já ho nemám nabindovanou na žádný tlačítko na volantu, takže ho musím ovládat myší. Já si to tady trošku přesunu. A budu ovládat myší. Zkusíme to, jestli to funguje i zvenku, ale mělo by. Tak, můžeme už zavřít. Máme necelou minutku zpoždění hned na odjezdu. Paráda. Tak, příští zastávka Mototechna. Tu máme hned tady, takže tady se mě vždycky podařilo vytvořit nadjetí, protože tady je to strašně velká a docela dlouhá rovinka. A jezdí se tady fakt jako rychle, no. Škoda, že mě to hlášení nefunguje. Tak, zkusíme teďka tu poptávku. Jo, takže funguje i zvenku, to je dobrý. Takže teďka se otevřely jen prostřední dveře. A já je krásně tady takhle zavřu. Super. Funguje to všechno tak, jak má. Úplně si pamatuju na ten první den, kdy vyšla tahle linka 219. Byla to vlastně aktualizace původní pražské mapy, pražský Citybus na verzi 2.0 a musím říct, že přišla vlastně s tou mapou i ta karosa B951E nebo B951 a úplně jsem z toho byl odvařený, hlavně z toho autobusu, na ten jsme se všichni těšili. Byl to pořádně udělaný krásný model. Vlastně mohli jste ho vidět nedávno i na mém videu. Takže fakt jako super.
Všichni to hráli hlavně kvůli tomu autobusu, no, co si budem. A hlavně ta mapka taky byla dobrá, už to bylo takový zpestření, je teda hodně krátká ta linka, ale ono to ve finále vůbec nevadí, aspoň si člověk, nemusí člověk na tom jezdit tady půl hodiny, někdy na to ani není čas, v mém případě třeba na to není čas skoro vůbec. A pamatuju si, že jsem tam dělal různý přejezdy na linky, když jsem si fakt chtěl zajezdit, že jsem jel třeba nejdřív 235 na malou ohradu. Nebo velkou ohradu teda, pardon. Když jsem jel třeba 235 z Nových Butovic na velkou ohradu. Pak jsem si třeba někdy zajel linku 780, mám pocit, že to je ta linka, ta je ke galerii Butovice. A pak jsem si ještě zajel linku tady právě linku 219, takže jako fakt super. S tou poptávkou je to dobrý, takový zajímavý. Tak, my krásně tady odjíždíme na čas. Tu minutku jsme úplně krásně dohnali a zase tam na té rovince. Vlastně fakt mezi zastávkou, mezi tou konečnou Bavorská a mezi zastávkou k Hájům, tak je to strašně dlouhá ta rovinka a dá se tam prostě krásně dohnat nějaký zpoždění, jo. Jak teďka, když začínám video, tak prostě tu minutku ze startu mám, protože to vždycky neodhadnu. A něco okecávám, že jo, tak ta minutka tam je hned. A tady, když vychází semafory, což teďka to krásně vyšlo, tak to je taky hned. Za chvilku tady člověk může mít úplně krásně nadjetí. Tady mě třeba i bavilo, že to není jen čistě dlouhá rovinka, ale že je tady i nějaký staveniště. Předpokládám, že takhle to bylo i v reálu, protože tahle mapa je zasazená do období před rokem 2012. Takže předpokládám, že před rokem 2012 tady bylo ještě tohle staveniště. Tady máme, co to je za stodůlky. Máme nějaký obchodní centrum, stodůlky, předpokládám. Hodně jste mi u videa ze 180 psali, jak je ta mapa reálná, že tam třeba pár z vás aj bydlelo, nebo že tam jezdí tou linkou. Jako jsem fakt rád, že se tam že to poznáváte reálně, tamto místo, protože je to brutální, když nějaký autor vytvoří prostě tak reálnou mapu, že ve hře ji vidíte stejně jak v realitě, je to fakt hustý. A myslím si, že tady na té lince 219 to nebude vůbec jiný. Tak. A někdo tady předkem. Ty přední dveře nejsou poptávkový, takže to prostě nemám u autobusu moc rád. Je to třeba... Takhle jsem to chtěl zavřít. To je třeba i u toho Solarisu, čtvrté generace, u toho modelu od IVA. Tam prostě přední dveře nejsou poptávkový. A mě to třeba strašně jako vadí, no. Člověk si to pak furt musí hlídat, ty přední dveře. Poptávka je od toho, aby si to nemusel tolik hlídat, že jo, aby si to lidi mohli navolit sami ty dveře, které chcou otevřít. A ne, že já budu mačkat jedno tlačítko na poptávku a pak ještě další na otevření předních dveří. Je to trošku škoda, no, za mě. Tak, tady máme Hyundai prodejnu, nebo dealera značky Hyundai. Já jsem vlastně poprvé tady tu linku jel samozřejmě z Nových Butovic a tenkrát úplně mi to, já jsem měl ten wow efekt, když jsem dojel tady k tomu
Hyundaiu. Úplně... Fakt si to pamatuju, že jsem na to čekal, protože tenkrát to bylo nějak oznámený, že ta mapa vyjde v nějaký určitý datum. A čekal jsem na to, tyjo, a pak to vyšlo a já jsem úplně... To jsem byl ještě menší, takže jsem vůbec neodlezel od počítače, no. Tak a příští zastávka už je, už jsou nové Butovice. Takže konečná. Dneska to bylo takový kratší video, ale myslím si, že spousta z vás bude rádo, že jsme tady vzali konečně sorku, protože tam o tu sorku byl docela zájem. A já jsem tu sorku měl zatím dvakrát na videu. A chtělo by to nějakou linku na Středočesku se sorkou. Tak, tady počkáme na zelenou. Tady si třeba pamatuju, když ještě byla ta první verze, kdy byla jenom linka 235 a 780, tak se mě to tady vždycky hrozně sekalo ještě na starým počítačů. Tady v okolí Nových Butovic. Strašně se mě to tady sekalo. Teďka to třeba vidíte taky, ale to se načítají objekty, ale pak to na nějaký rozumný FPSka vystoupá, ale mě se to tady dřív hrozně sekalo. Tak, před tím autem to stihnem. Tak a tohle je naše konečná. Ještě tam zajedeme na tu odstavnou plochu a tam ukončíme video. Třeba co jsem nikdy nevzal na video a co mám chuť strašně vzít, tak je nějaká karosa B731 nebo B732, nevím co přesně jezdilo v té Praze. Dám to tady až na tu poslední pozici. Takže to bych někdy nějakou 700 karosu chtěl vzít. Vím, že tam je nějaký pack 700 karos. A pak je nějaká special pražská verze a i s tím palubním počítačem JKZ, myslím, že se ten palubák tak jmenuje. A to je přímo jako pražská verze nějaké té karosy 700. Takže to bychom někdy mohli vzít, protože ten autobus je prostě u nás legendární a ještě jsem na videu žádnou starší karosu neměl, takže to by bylo podle mě super. Tak, vyplay, autobus máme, otevřeme si tady přední dveře. Jo, já jsem neměl... Tak to je trošku fail, jsem neměl zavřený, já jsem si to pro video takhle hezky otevřel, že zavřu ty dveře, zavřu si tady ty dvířka ke kabině, no já jsem je nechal otevřený, tak bohužel. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video z 219 líbilo. Pokud ano, tak neváhejte dát like. Pokud máte nějaké připomínky nebo nějaké dotazy, tak pište dolů do komentářů. A já se s váma loučím a u dalšího videa zase zdarec.